Kulturní dům v Chlebičově se zaplnil sortimentem oblíbené akce. Oblíbené zejména u rodičů. Dneska máme v Chlebičově jarní bazárek, tentokrát s jarní kolekcí. Zájemci přicházeli průběžně a vše si mohli prohlédnout a v klidu vybrat. Máme tady na prodej dětské oblečení, oblečení od miminek až po teenagery. Nabídka prodejního zboží byla určena dětem všech věkových kategorií, velikostí i spektra zájmů. Připraven k prodeji zdaleka nebyl pouze textil. Kromě oblečení máme také dětskou obuv, vidíme tady hračky a také knížky a mnoho krásných dalších věcí, které maminky přinesly. Do bazárku se aktivně svým zbožím zapojili více jak 30 účastníků. Do akce se zapojilo asi 35 maminek a přinesly krásné kousky, které právě dnes zase dále prodáváme. Každý půl rok je zájem velký a jsme za to moc rádi a děkujeme samozřejmě všem maminkám, které a babičkám, někdy i tatínci přijdou, kteří přijdou, koupí a samozřejmě zase obnoví šatník svých ratolestí. Vlastně to dokazuje platnost toho, že všechny burzy, bazárky a podobně jsou dneska in. Jsou vlastně trendy, jsou v souladu s těmi trendy zachování udržitelnosti a recyklování a vlastně tady i docela lacino nakoupíme, tak si myslím, že proto teda maminky především a někdy tatínkové, babičky, dědečkové přicházejí na bazárek, vybírají se tady sice trošku obnošené, ale ne zničené, pěkné zboží a tím tedy šetří jak svoji peněženku, tak i naše životní prostředí. Tento ročník sebou přinesl i překvapení v podobě soutěžní premiéry. V letošním roce máme i novinku, je to taková motivační soutěž. Je to pro nakupující, kteří nakoupí nad 500 korun, budou zařazeni do slosování a můžou potom vyhrát krásné ceny, například lístky do divadla, nějakou dobrou láhev vína, kosmetiku, kosmetické balíčky a samé takové krásné drobnosti. Možnost pohodlného nákupu dětských věcí a potřeb se těšila velkému nadšení. Moc bych chtěla poděkovat maminkám, dobrovolnicím, které tuto akci uspořádali ve svém volném čase, také obecnímu úřadu, který poskytl tyto prostory našeho krásného kulturního domu a samozřejmě i všem návštěvníkům, kteří dnes přišli a ještě přijdou se podívat a samozřejmě i něco zakoupit. Moc ráda bych poděkovala dnešním organizátorkám, jsou to opět ty též dámy, maminky vlastně školkových dětí, tedy Veronika Kenigová, Ester Metková, Lenka Baránková a Andrá Nováková. Holky, moc děkujem za to, že to pro nás pořádáte. Z Chlebičova, Radana Doležilová.